Tak čus ľudia, zdravím vás u nového videa, dneska budu hrať s kamošem Rogues, všechno random, mapy random. Tak pozdrav do videa a poď, čo majú ľudia dať na toto video, keď sa im bude páčiť. Zdravím ľudí, dajte like a odběr. No jo, takže ideme do hry rovno. Kamošovi jsem vypl aim assist, protože na mobilu měl aim assist, už ho má vyplay. Tak pojď. A jak jsme říkali, prostě random. Takže co nám to hodí za mapu? Crossroads, jeho oblíbenou, kámo, jeho oblíbenou mapu. OK, jdeme. Čiže ľudia, moc sa bojím, že ako to dopadne. OK. No nič guys, no nic. OK, znova random. Takže jo, poďme na to. Poďme ho zničiť kompletne. Sakra. Dobře. OK. Jo lidi, jedna. Však zbraně. Dobře. Zase jsme si dali random. Sorry teraz za teďkon. Ľudia, snad ho dáme. Dobře, dostal 2 hlavy. Nice, 20. OK, dalších. Mám málo, pojď jeden hit. Kámo. Sakra. OK. Nice. Jdeme znova. Máme medkit. Distortion kam. Jsem kuk. OK. Nice. Máme healík. Rychlej heal. Heal shot. Kde? Kde je typeček? Kde si kámo, kde si ty vole? Kde si kámo? Obidvom. OK. Hej kámo, letím si do toho. Mám málo. Nice. A znova. OK. Poďme znova. Kde pak je?
sem, kamo. Zbylo mu málo. Zbylo ti reálne málo. Kámo, tak teď se bojím. Jdem padl flame. Dej si. Co? Vole, dej si. Kámo, já se trochu obávám. Tam je. Tak jo lidi, dáme ještě jedno kolo a pak končíme. Teďkon dáme jako Mirror Matchu. To taky dá random všechno. Takže jdeme na to. Toto je. Počkaj, spliv. Je Mirror Matchu tam. Tu je to. Nice. Pojď. Lidi, dejte like a odběr, když neporazí, musíte dát odběr, a keď nie, tak like. Dobre, tak s týmto súhlasím, ľudia. Dávaj random. Random. Dobre. Village. OK, tu som strašne dlho nehral. Možno budeš mať výhodu. To je na tom najlepšie, že máme obidva tie isté zbranie. Nemusíme proste... Dej si, kámo. Kde si? Tam je. Proč pořád utíkáš, kámo? Spadni. Nice. Jo lidi, vydajte like a odběr, když chcete pokračování s bratem další video, tak dejte určitě like a odběr, když nechcete zameškat. Kámo. Kámo, typek spadl, kámo, ok, thank you za free win. Znova ty istý zbraně, kámo, RPGčko, to nenávidím. Proč to RPGčko pořád? Kámo, what the hell? Lidi, tak vy budete mi muset dát asi odběr, jak tak vidím. Takže, kde je? Tady je. Někam. Nice. Lidi, je to 4-0. Těším se na nové odběry. Vyhylovat rychle.
jo lidi. Tak jo lidi, musíte dát like a odběr. A my se zatím učíme. Pozdrav do videa, že mě ještě jedno co mě dát. A co? A like. Tak jo lidi, já končím v tomto videu a čus.